Vzdělávání obecně je zásadní, protože to může formovat další generace a může to lidem jako dělat víc věcí a to buduje společnost, která je schopná růst. Nejvíc, co mi kdy kdokoliv dal v mém životě, bylo koukat se na inspirativní vzory, které byly okolo mě, a tady je krásný, že vidíme strašně moc mladých lidí, kteří mluví o tom, jak dokázali to, co dokázali a co s tím dokážou. Líbí se mi, že vlastně ty studenti nemusí jenom náhodně brouzdat po internetu a hledat si, jaký by to bylo být na téhle škole, ale můžou tady sem prostě přijít a osobně se potkat s lidma, co studovali v zahraničí a především i s těma školama samotnýma. Já bych jako poradil, aby byli otevření možnostem, aby zkoušeli nové věci, protože to si vlastně myslím, že je naprosto zásadní. Dostanou se všechny ty školy, všechny ty možnosti, které ten člověk má na jedno místo, a člověk se potom dostane k těm možnostem a k těm variantám, o kterých třeba ani nevěděl, že existují. Nejvíc se mi líbí, že když se rozhlídnu kolem sebe, tak vidím tolik mladých lidí, kteří jsou strašně nadšený a doopravdy je studium a osobní rozvoj zajímá. Mluvte s lidma z těch škol, který tam studovali, který to zažili, protože ty vám dokážou předat ty informace, které vy potřebujete nejvíc vědět. Nebuďte sraby a jeďte.